noci, ach můj Bože. Příchodem podzimu se můžeme těšit na spousty příjemných zvyklostí a lidových slavností, mezi které rozhodně patří tolik oblíbené vinobraní. Oslavu sklizně vinné révy pořádají také lázně v lednici a jak velí tradice, i tady jste si kromě vína a burčáku mohli vychutnat bohatý doprovodný program. Stejně jako loni, také letos se oslavovalo na lázeňské kolonádě a v přilehlém amfiteátru 3. zářijovou sobotu. Lázeňské vinobraní pořádáme prakticky od té doby, co tady lázně stojí, takže od nějakého roku 2007. Nicméně každým rokem se to tak nějak jako mění, ten termín je sice daný a to vinobraní lázeňství ani tak úplně moc nepatří, ale protože jsme lázně na Jižní Moravě a k té jihomoravské tradici to patří, tak právě proto jsme to nazvali lázeňské vinobraní. Vždycky se snažíme, aby to bylo takové jako opravdu typické pro vinobraní, to znamená, že nějaké lidové cymbálky a podobně, ale byly i roky, kdy jsme to zase chtěli pojat trošku do dobových stylů, takže i dobové vinobraní už jsme měli. Je znát, že si s přípravou vinobraní dávají pořadatelé opravdu záležet. A kdo konkrétně se o jeho podobu stará? V současné době to mají na starosti děvčata z obchodního oddělení, to je Lucie Pivodava a Šárka Chlupová, a protože to máme letos ve spolupráci se spa resortem Lednice, tak i kolegyně z obchodního oddělení ze spa resortu. No puedo soltarme, no seas tan cruel. Con cada mirada desgarras mi piel. Na jaký kulturní program se dnešní návštěvníci mohou těšit? A tak můžou se těšit na vystoupení Jiřího Helána s Hankou Stvrkalovou a jejich kapelou, které aktuálně bude probíhat, potom na divadelní vystoupení divadla Kejkle, pohádka pro děti a klaunování s klaunovým balónkem. A potom tady máme kapelu na dvě fáze, která zavrcholí tady ten dnešní den. Máme tady i bohatou nabídku, co se týče stánků, co všechno tady je k vidění a ke koupení. Máme tady stánky s burčákem, s vínem, lázeňské oplatky tady prodáváme, perníčky, lidové stánky tady máme. Máme tady velikou nabídku. Účastní se pravidelně už dlouhá léta, mohla bych říct možná už i 10 nebo kolikáté vinobraní, tak úplně od prvních jarmarků se účastním. I jarního otevírání, i podzimního vinobraní. A jak byste to zhodnotila tady tu atmosféru? Všichni jsme byli strašně natěšení, protože já třeba například jsem od zimy na prvním jarmarku, takže už jsme se moc těšili, lidi chodí i se prodává, takže věřím tomu, že to bude letos tady úplně stejně krásné, tak jak v loňském a minulých letech. A co si tady návštěvníci mohou u vás zakoupit? Dalo by se říct, že všechno z patchworku, polštářky, ubrusy, podkafíčka, dětské drobnosti, mám tady i vlastně drobné věci z dřeva vyrobené, takže myslím si, že každý si přijde na své. Je to moc krásné, jsem překvapená a hodně lidí je tu a fakt takové jako příjemné, krásné prostředí a moc se nám tu líbí. A co tady všechno dneska nabízíte? Nabízíme folklorní takové drobnosti, náušnice, různé takové věci, ale jsme hlavně na folklor jenom zaměření. Samozřejmě jsme vinařská firma, takže nabízíme kvalitní moravské víno, ať je to suché, polosladké, medové, višňové, a jsme na vinobraní, takže nesmí chybět i pravý moravský burčák. A o co je dneska největší zájem? No samozřejmě vede burčák. Stejně jako mnohým dalším kulturním akcím, také lázeňskému vinobraní předcházela náročná příprava, protože pořadatelé museli kvůli aktuální situaci dodržet všechna nařízení. Překážkou připravit představení a vůbec jako vinobraní asi nebylo, spíš překážkou jsou veškerá ta opatření, která se kolem toho museli zajistit. A samozřejmě čekali jsme do poslední chvíle, jestli akci zorganizovat, nezorganizovat. Nakonec jsme se rozhodli protože jsme si říkali, že je to pro ty naše lázeňské hosty, kteří tady u nás jsou. Lázeňské vinobraní se nějakým způsobem malinko omezilo, zůstala jenom venkovní část a jsme za to moc rádi, i za tu menší účast, která tady je to příjemné.